Rady, můžu se tě zeptat, co je tohle za mapu? Uvidíme, já nevím. Ty sám nevíš, co se... Je to prosím tě mapa, kterou jsi trénoval a proto si ji chtěl dát? Ne. Ne? Tak počkáme, až Rady začne, kámo. Přesně, počkáme. Co je tady to za ten šutrák vedle nás? Podle mě to je jenom na to, na efekt. Jakoby, že to není jamka nebo nic. Jo. Je to easy mapa, prosím tě, na rozehrání. A kde je ta jama? Jo, až tamhle. Jo, aha, ok. To bylo, no, tak to jsem dobrý, no. Jo, jasně. Tak teď je otázka, jestli tam dojedu, nebo ne? Jsem. No jasně, že ne, vole. Jasně, že ne. Ne. Teď jo, dobrý, na 10 to můžu dát rovnou. Ne. Yeah. Kámo, bludí mír vody, jel úplně pryč. Pořád lepší, než to, co teď stalo mně. Bludí mír bloudí tady. Yes. No, ale nejde taky, jo. No, tak na 4, no. Krásná mapa, na 4. Minuta 28 mi to trvalo. Měli jsme to dát možná na ten závodní mod, aby to bylo jako však víc prostě jako šťavnatý. Uvidíme, jak si to Rady nenatrénoval vlastně vůbec. Přesně, uvidíme, jak si to Rady vůbec se natrénoval. Ale tady je šipka, která ukazuje sem. Jo, takhle. Tak pojď. Aha, Tak jo. Ok, hole in one. Já jedu do textury momentálně. Ne, jak se strafil, počkej, kam jsi to dál? Jo, yes. Hole in one, nice. Hej, Rady, kam jedeš? Kde seš, Rady, WTF? Ta šipka ukazuje rovně, tak prostě ti rovně ne. Ty jsi jel na jinou jamku, kámo. Jsi jel na úplně jinou jamku, ale jestli to nechá. Ty jsi nastal čas na 3 minuty v téhle mapě. No. Je to custom, takže ho to nechá určitě, že jo, ale... No ale proč to udělal? Jakože bylo to nějakým cílem, jakože tý mapy, nebo prostě... Ne, řekl, jen že tak, chceš? Jako... Jo, takhle, aby jsme měli víc času, víš co, všichni. Jo, takhle, jo, takhle, no, to bylo tak to víc jo. Easy pro mě. V řádku. Jinak to nemá žádný důvod. Okej... Ten krokodýl mě asi nikam nevyflusne, co? Jo, je to bait. Teď jsem na to koukal, jestli to má smysl, nebo ne. Okej... Okay. Yes. Jakože když bys to dal asi dobře, jak bys to dal na jeden, ale... Jo, kdybych dal, no, kdybych dal trošku větší, tak tam jsem. Jo, já jo. Jsem to mohl mít na jeden. Všichni jsme to mohli mít na jeden, Rady. Všichni jsme to mohli mít na jeden. On se pak trefil fakt dobře, jakože kdyby nešel do toho krokodíla, tak to dal. Tak tím pádem je to škoda samozřejmě. Všem ta věc vypadá jako portál, mám úplně chuť to prostě napálit, jako maximálním způsobem. What the fuck, kde je ta jamka? Mně se líbí, jak tady jako díra, že ještě ti to řekne. Tak jo, kámo, jestli chceš jít tudy, není problém. Ale bude to zase bejt. No, a tady taky nic není. Huh? Kam jedu? Okay. Dobře. Ale jestli tady není zapnutý, že můžeme jít po vodě, tak... Je. Jo, dobrý, je. Okay. Divný, ale funguje pojď. What the fuck, jak to, že jsem dal tak malou ránu? Teď jsem to natáhl úplně na maximum. Ne! Ty krás, to jsi dal na 3 rady, hezky. Hezky jo, čistě. Tak na 4, no. Tak Váši, fakt skvělý, kámo. Já jsem se zasek o kámen, vole. Jak jako se zasek o kámen? Co tady je ten kámen, kámo, vidíš ten kámen, jedinej kámen, vole, na celý mapě, vole, na celém greenu. Jo, ty jsi dal takovej šťouk, že tam hrozilo, že to prostě jakoby nedáš prostě. Ne, to bylo spočítaný. Jo, to bylo spočítaný, no tak to je v pořádku, tak ještě, že tak. Ještě, že jsi to Rady nenatrénoval prostě. Přesně. Já jsem to nikdy nehrál. Ne, Rady, my jsme tě z toho ani nepodezřívali, jo. Samozřejmě, že jsi to nehrál nikdy. Kam jdeš? Kam jdeš? Na jinou mapu. Kam jdeš? Kámo, tak to bylo těsný. Těsný. Ale hezky, nice. Hezky hole, nice, to máš. Nice. Tyma, jako bylo to hodně natěsno teda, ale jako už jsem si myslel, že se zastavím. Já na jsem dal milimetru. Moc velkou ránu, jako směr byl dobrý, ale prostě bohužel rána byla větší. Aha. Kamo, jolo. Tady jsou dvě možnosti asi. Počkat, jo. Oh no. Jolo, kamo. Budu to zkusit. Kamo, ale která je ta lepší možnost? Ty vole, možná... Jolo. Byl to bait, kamo. Jo, byl to totální bait. Počkáte, já můžu někam do... tak nemůžu doplavat.
Do prčic, já jsem měl jít tou správnou cestou. Co je ta správná cesta? Tam, kde jsem já. Pojď. Do prčic. Jo! Jak na dva? Víš, že došlo ti, že můžeš jezdit po tom greenu, vole, po textuře to zelený. No jasně, ale tak... Já jsem se to snažil na to, ale prostě jakoby trošku... A tak ty můžeš jet po tom kopci, ty idiote! Ne. Já to budu mít na pět, to není tak dobrý. Já to budu mít tak na pět, ale jsem rád, že jsem v díře prostě, jakoby není nic lepšího než... I beg your pardon? Oh! Ty vole, tak to byl dobrý bounce. Tak kámo, jak svině. Pěkně. Jako aspoň jsem to trošku zachránil, není to na dva. Ne, ale není to jako, třeba na 12. Radio na 2 je vynikající. Radio to má natrénovaný tu mapu. Jako, nemám, kámo, díky, že jsi vybral ty mapy, Rady. Díky, že jsi vybral. No, prostě, no. Jako... Hele, dáme golf Gonzovi, jo. Hele, já tady mám skvělou mapu, hoši, jo? Můžem to natočit. Já jsem tady vybral, jsem fakt, nikdy jsem ji nehrál. Přesně. Fakt dobrá mapa. Okay, když se tak salty boys, tyjo. Ne. Já se tady jako hodně rozhlížím, jestli najdu něco lepšího. Asi spíš ne. OK. Počkat, ty jedu nebo ne? Tak teď můžu dát jakoby jo, jo. A riskovat jo, dva šoty, anebo... Jedu. Ne! Ne! Rady si jel dolů. Jo. Shit. Ne, stůj, prosím! Tak jsem dal tři. Yeah, no tak to je krásno. To je fakt velká škoda tohleto. Počkej, co? Já tady můžu... Jak to, že tady odsud můžu hrát? Tak hraj. No. Kámo, tak jak tě to teď zachránilo, no, tak, reálně? Já jsem sem chtěl jít právě původně a pak jsem říkal, ne, to určitě jakoby je špatný risk, ne? A ve finále by to byl lepší risk, protože bych to dal podle mě třeba o jeden míň. Ajajaj. Tak to začíná být blbý. Tak jo, co máme tady? Můžu prostě jakoby se nalodit a jet po vodě? Tak ne. Tak to se neodrazíš, kámo. To je přesně první věc, co jsem si řekl, jestli to mám udělat. Ne, nemáš. Super, tak já jsem teď úplně jakoby... Ty vole, tak já jsem přímo za Mochomurkou, vole. Vidíme to všichni? Jako co? Jo, takhle to je. Bacha! Tak pojď. Jako Tomáši. Zkouším, čtverka. Kdybych dal větší, tak by tě to vyhodilo a já bych šel do díry, to bylo úplně nejlepší. To je ono, jenom o maličko menší. Takže ono to jako šlo je... Ty si asi tady mohl jít a prostě se jako odrazit. Mohno. Ty vole, já jsem levej. Ale mně už přišlo jednodušší, jakoby než to vypočítávat, jít prostě rovno. Jako, ale šlo to rád podle mě na hole in one, a, no. Ale jako nějakým šíleným odrazem. Ale prostě to je o tom risk management. Ale jsi ze špatného úhlu, Rady. Ty bys to musel dát tam ze startu. Teď máš dva, když budeš rovně, jak to dáš. Ne, kámo, ty šel jinam. Kámo. Jsi neměl jít do toho mostu. 14. Doufám, že to ještě nastalo nějak prostě jako zle. Teď kdyby se tam trefil do toho, ne, takhle omylem, jenom, že by spadl do té misky. Počkej, na kolik jsi to nastavil, Rady? Na 50. Co? Jo. Ty jsi to nastavil. No počkej, ale jestli to teď nedáš. No on tam je rantl, on už přesto nemůže přijet normálně. Ale jo, může jít do toho jenom. Jdi do toho jenom narvy, no. A teď jenom jeď k té Mochomurce plnej. Kdyby strefil tu Mochomurku, jak by to bylo lepší možná. No nic, no, tak no, jako... Tak jo. Občas to nevíde. Aspoň nemáš 50, ale stane se občas, přesně, aspoň nemáš 50. Hele, mně se to líbí, já jsem se tímhle s tím posunul dopředu. My až budeme slavit 40. narozeniny. Aspoň nemáš 50, prostě. Tak to riskovat asi nechci úplně. Jako samozřejmě by to byla možnost. Já jsem se ještě nerozhodl, jestli to jakoby chce nebo nechce. Proč jsi dal tak krátkej spectating time? Nedal krátkej. Jak jako krátkej? Jo, tak to nevyjedu. Tak to nevyjedu! Tak nic no. Ne! Kámo, tak já jsem teď v úplně nejhorším místě na světě, ty vole. Může taky nes... Jomu? Ne. No nic, tu jsem prostě. Jasně, vole. Kámo, tak já jsem úplně v hajzlu. Já jsem zaseklej za stromem. Já jdu za úplný jako nudio. Forfeit. Jo, no, forfeit to máš. Žádný forfeit, vole. Forfeit. Žádný forfeit, já se jdu do jiný jamky, vole. Forfeit. Já jdu do jiný jamky, vole. Forfeit. Nechte mě bejt. Dobrý.
Mohl to být na 3, kámo. OK. Jo, aha, já jsem kámo, já jsem byl zaseklý za stromem a mám já to stejně jako ty, what the fuck. Jakoby jo, no, protože ono to bylo dost daleko, tam prostě jakoby jsi to nedal na míň. A ty jsi šel do jiný jámy. Já jsem šel na druhou stranu přes kopec, no. To, proč nás to posunulo a Rady tam zůstal? Nebo Tomáš tam zůstal? Tomáš já tam zůstal, no. No počkej, ale tak třeba je to pro vás lepší teď. Nemyslím třeba si. Taky ne, no. To je taky možný, samozřejmě. Nedoletíš tam na tu druhou jámu. Jeď. Pojď. Ne! Ne, kamo, já mohl mít hole in one. Já jsem taky mohl mít hole in one, Tomáši. A to jsem byl z horší pozice. Já jsem to skočil přes ten box. Ready, plnej na ten box. Plnej. Bum. A kámo, jsi tam. Čum, ale taky to objede, podle mě. Jo, taky to... Ne, tak on jde dokonce do vody, kámo. Kráso, ne, tak tohle je antilak. Antilak se stává. Antilak. No, no, tohle bude lepší. No, no. Ne, on vyjede jak já, kámo. Tak se ti stalo to samý, co já mám. Velká už... síla, bohužel. Já jsem měl moc štěstí a teďka mám smůlu prostě. No, nebo ne, si prostě ne, zapomněl, jak tady ty jamky střílet, jako. Já jsem tu hru nikdy, tu mapu nikdy nehrál. Jasně. Jo, nikdy jsi to nehrál, tu hru, jasně, no, nám je to jasný. Jasně, samozřejmě. Ježišmarja, vy jste hrozný. Vy jste nejvíc zlečený duo, který znám. Tak jo. Byl to plnej? Já přemýšlím, jestli to je plnej, nebo ne? Jako ta cesta je jasná v podstatě. Ta cesta je jasná. To je otázka, kolik to je? Je to tak akorát. No. Ty vole! No, a tady to akorát bylo těsně pod, no. Kolik jsi dal? Já jsem dal třeba 3 3/4, no. Jako, nespíš to přepálit samozřejmě, to je jasný. To snad ne! Tohle se bolí. Ale... Vítej v týmu. No. A teď už to tam padne. No. Tak jo, ale to mohlo být na jeden, no. Na 3 to mohlo být na jeden. To mohlo. Jsou tady mezi námi tací, kteří to dali na jeden, Tomáši, ano. Ale... Dobrý, hele, rady 51, to je v pohodě. Já tady mám jako několik možností. Jo, no tak to je hned první, co mě napadlo, že... Jolo! Zkusil jsi to, jo? Já nejsem pan Čekáček, jako tady někdo prostě, kdo říká, vole, nakolik to asi je to? Je to na jeden? Minule to někdo napsal úplně nádherně, že to je klasické pravidlo pana Čekáčka, tedy tebe, že jakoby ty čekat můžeš, ale ostatní ne. Přesně tak. To je pravda. Uho, wow! Tak jo. Wow! Tak to máme. Kam jsem až jel, what the fuck? To Tomáš, kde seš? Ne. Kamo, vtf, co to je za část tady to? Ty se jako můžeš trefit do... Ty jdeš odsaď, že jo? Hustý. Ne, a zas mě to vyhodí. A teď skoč jenom. To nejde, to neskočíš tolik. Ne, já už jsem to nedal ani předtím. Ty krásu, to je ale to hustý. To nevyskočíš. Smůla, ty Tomčo, vole. Smůla. No, tak, hele, dvakrát jsem to zkusil neúspěšně. Dvakrát a dost, no. No. Prostě na jistotu. No jasně, že to přeskočím, než abych se od toho odrazil, že jo? Ne, tak to není potřeba se odrážet, že jo? Ne. Aj! Vyjde to? Jo! No, kámo, ale to bylo milimetr! Kámo, ty jsi to dal na 2, ty vole, kdybych tam nedal ty 2 pokusy. Do prčic. Ale tak prostě... No, vzdaluješ se. Ale tak prostě musíš vyzkoušet nějaký jako věci. Jo, tak tady si myslím, že to bude přesně tohle. Tak. Okej. Okay. Oj. Pirdý, dvoječka hezká. Jako nás žádný větší odskok, to je dobrý. Dvojáček, tak prostě 2-2-2. Nechce to někdo dát forfeit? Ne. Proč? A jako aby nám to přidalo 50. Jo. Hele, víš, že ani ne? Neláká mě to za stolik, abych pravdu řekl. Já hledám jakoby cokoliv jinýho, ale... Ty vole, mě odrazil strom! Oh. Čau Tomáši. Honzo. Ahoj, Rady. Mě odrazil kámen! Tak, nová vize, kámo, nová vize. Ty vole, já tam mohl být na 2. A budeš tam na? Budu tam na 3, no. To je dobrý, ale. Ne, to jsi to zkrátil? Já jsem šel na druhou stranu, protože tam je takovej
tam je jamka, do který jsem se původně dostal, když jste byli taky v jiný jamce než já. A šlo tam přeskočit kopec a jít do takového vodopádu a schodilo okay. To jamce. Tak to je dobrý, to je dobrý. No, já jsem jakoby neviděl, jestli tam někde je a přece jsem říkal, zariskuju tam někam, půjdu tam někam, ale nakonec jsem nešel. Ty kráso. Ty kráso. No. Tak co, jolo? Já jsem dal jolo a nevím, jestli jsem dělal dobře. Ty vole, já jsem vyskočil ven! Tak to ne. Tak menší trochu. Ne, mě to vyhodilo! No, to je přesně ono. To je, a teď to bude málo. Já jsem skočil do toho záhradního trpaslíka a udělal to hrozně vtipnej zvuk. Je. OK, tak na 4. Let's go. Není to nejlepší. To byl Fines! To jste chal by Fines, si to váši? Kamo, já se na 3x snažil trefit portál a pak mě to dal úplně jinam, než jamka, vole. No ne, tady dáš jenom rovně a seš tam. No, ale no. Tak, jakoby tady se tě to neodrazí, víš? No to tě neodrazí. No, takže 6, vole. A to je dobrý, Tomáši, jsou horší věci prostě, jako. Ty vole, já mu to prostě nechám úplně zbytečně. Ale tak zase je dobrý, že každý zkoušíme prostě jako jinou jamku. Že jo, prostě... jasně. No tady není moc jiných možností, no. Tady tref se, nebo buď trefen. Jo. Káka to nejde, to je na co jsem narážel předtím, když jsem to zkoušel. Z té vody už nevyskočíš. Takže když se netrefíš, tak naschledanou. No tak kámo, z té vody vyskočíš jak nic. Jo. Jo, já jsem akorát teď nebyl jakoby nasměrovaný na jamku, ale normálně jakoby ty musíš hole využít. One? No ne, Tomáši, to bylo dobrý. Tak krásně, hezky. Tak pojď, teď to musí dát třeba na 7, vole. Akorát, že vůbec. No tak já jsem o 4 za tebou, co? Tak. Tak kdybych nešel tam tu jamku, tak jsem to srovnal. Nedá se nic dělat, Tomáši. Byli by 2.17, tak by to bylo taky dobrý. Jakoby takhle, pořád to mohlo být forfeit, jako pořád to mohlo být forfeit. OK. Jasně, chápu. Není tady ještě něco, jako co tady třeba by se dalo? Chci to dát forfeit, hoši, fakt? Plížit. Bych dával forfeit, kámo. Zkus to jenom, když to bude dobře. Můžeš mi nabídnout něco za ten forfeit? 40 korun. Nice. Kamo? Beru to, kámo. 40 korun je 40 korun. No, jako nenajdeš je na zemi většinou teda. Tak co, teď můžu jít prostě jolo do nějaký jiný jamky, ne? Co dělá Honza, kámo? Já jsem šel se špatnou tou. Nechal ses vyfinesit. Jo, nechal jsem se vyfinesit. Pěkně ses nechal. Já jsem rád, že konečně se nechal vyfinesit nikdo jiný než já, vole. Ne! Tak to je přesně to, co jsem potřeboval. Nechal jsem se vyfinesit. Čum, a ty ho to ještě zastaví. Ty krásko. Kámo, já se nechal vyfinesit. Kam jde? No tohle je v pohodě, tady se jakoby... Jo, aha, mě to už, mě to už nepustilo. Ty vole. No. Kámo, jsou jakoby... Jsi... WTF? Proč je to? Jo, protože to je jiná jamka, tak mě to teď nenechá použít ne, tu vodu, ne? Ne, to by nemělo být problém. Jo, nenechá. No počkej, uvidíme, jestli teď mě to nechá, nebo ne. Teď by tě to mělo zastavit. Podle mě si vyskočil na nějakou blbou část textury. Jo, tak asi jo. No nic, no, tak jsem se nechal... Čmo, teď se zastavím o ten kámen. Pro jednou jsem se nechal vyfinesit. Ty vole, 9, kámo, no tak on to je nepříjemný bolest prostě. Pozadku, někdy finesíš, někdy seš vyfinesen. Tohle je prostě jako... Tohle je nepříjemnost, tohle, ale je tady poslední jamka pořád, je tady tak, poslední jamka. Já nebudu nic vymýšlet, já jdu tou správnou cestou prostě. Ty kráso, no tak tenhle ten přístroj. What the fuck? Já přemýšlím, jestli to je pro mě nějaká lepší cesta, Jakože čekáš. Podle mě to jde, já koukám jakoby, já jdu po těch jednotlivých cestách, kam to vede. Mně přijde, že to vede do toho samého místa, vlevo i vpravo teda. Aspoň to tak na mě působí. To je pěkně hnusná jáma. Šlo vás to tlačí dopředu? To je pěkně tlust. Jako já jsem jel hned prostě, jakoby, protože na nic nečekám tady. No ne, tak já jsem koukal, jestli vede ta levá třeba jinam než pravá, ale ne, nevede. Je to úplně jedno, reálně. Okej. Okay. Ty vole, ne, mě odrazilo to kolo! To snad ne. Ne, do vody ne.
Tak tady bohužel, Tomáši, se obávám, že už nic nevymyslím. Jo. Tady není... WTF? Co to bylo? Co to bylo za pohyb? Tam byla neviditelná textura, rady. Jo. Tak tě to posunulo. Jo. Tady není co vymyslet, Tomáši. Vypadá to, že jsi vyhrál díky mému Wi-Fi nesení se. Yeah. A to je nepříjemný. To je velká nepříjemnost prostě. Spravedlnost, prostě spravedlnost. Cítím hořkost prostě, cítím hořkost. Já bych dělal jako nápravnou, co vy na to? Hořkost prostě. Ne, kámo, já si myslím, že dáme jsem napravnou, ukázal, dáme nápravnou, prostě, dáme nápravnou. Nápravnou, jo. Nápravnou, ale, tak jo, tak dáme nápravnou. To dál znova, víš, to není problém. Tak jo, poslední mapa dnešního dne. Jdeme si ji vyzkoušet, jo. Aha. Tak tohle je hodně crispy. No, on to bylo spíš creamy. Ty vole, no tak tohle je hnus. To je hnus fialový. Říkali jste, že máte rádi jako hezký mapy prostě, dobrý mapy. Tak jsem je vybral. Tak to žádný kluk samozřejmě. Jsem moc krásná mapa, rady. Děkujeme, vážíme si toho. Není zač. Jako chápu ten princip, prostě jakoby... Rady, můžu se tě zeptat? Proč jsi to udělal? Co jsem udělal? Narazil jsi do mě. To bylo omylem, kámo. Narazil jsi do mě a odpál jsi mě úplně jinam. Takže jsem teď musel dát dva zbytečný šťouchy. To jsem byl já. Ty jsi takový. Ale 5-5, vole. Dobře, je dobrý vědět, že tady je prostě kontakt. No je, no. Samozřejmě. Jo, tady se to nedá přeskočit jinam, tak to je skvělý. Super. Želva, zdar. Nech mě. Žalva je příjemná, samozřejmě. Žalva mi tam trochu vadí. Nebudu lhát. Skoro, ty vole. Aj, taky skoro. No to snad ne! Yes! Kde jsi? Spravedlnost, Tomáši, spravedlnost. Ty vole, on si tam zastaví na rohu prostě. U večerky, vole. Spravedlnost, Tomáši, je šťavnatá prostě. Šťavnatá a sladká. Tak tohle to bude pěkně creamy. No tak tohle se bude 100% pěkně. Tak jsem se netrefil. To byl se zvuk. Všechno v pořádku, hoši. Jo. Co máš za problém? Já žádný problém nemám. Jo, tak to jsme si tím, že jsem se netrefil, se očividně vůbec nic nestalo, když vás vidím, kam vás to hodilo. Kam to hodilo nás to hezky náhodou. Jeď! Jsem tam na 3. Na 3 to máš, tak ukáž teda, jak ti to... Jo, na 5. No, tak to nám... Já jsem se netrefil rovnou, že jo? No, tak to je ten problém právě. To je ten problém. Tak pojď, rady. To bylo málo, to ti můžu říct. To bylo hodně málo, no. Teď jsem chtěl říct, jakoby, jestli jsi to vypočítával. Ježiš, nebo... vidíte tamhle tu s těma černýma dírama? Vidím, tak na to se extrémně těším. Já to vidím, no. To se extra těším. Kolik tady jámek? 18, ona je plnotučná jáma. Ale jak to bude přeskočit, ale tou trubkou, podle mě. Ale to je škoda. Já chci do těch černých děr. Mně se líbí, jak je tam ten jetpack. Jo, ty můžeš přeskočit do jiný jamky, teoreticky. Přesně, to jsem udělal. Do jiný jamky. Za předpokladu, že ten jetpack vezmeš, teda. A je to jakoby dobrý vůbec jít, jakoby? Nevím. Do prčic! Já do prdele! Já jsem tady dvakrát se odrazil o tady tu s... No! Tak pěkný, hezký, 10 z 10. Mohlo by to být horší. Ok, jsem tam, na 5. Nej to nejlepší, ale prostě jakoby je to... Tomáši. Ty vole, já to mohu být na 4, chápeš, prostě a dohánět ho. Já jsem dvakrát střelil do toho prkna, který jezdil nahoru a dolů. Dvakrát. To je nemilý samozřejmě. Jo, no tak jo. Tak tohle je hodně plnotučný a já jsem se netrefil. No. Já tak jsem se tak netrefil. A já uvažuji, že se chci trefit. No asi jo. Ty vole, krása. Ne. Ty vole, ne. Ne. Ne! Tak a já jsem v černých dírách, vole. No, tak já jdu jaký do černých děr. To je zlý. To je příšerný, to je... OK, černý díry v klidu. Černý díry jsou hrozný, taky bych tam nechtěl být. Kámo, těme to vyhodil přímo dopředu, ne? Co? Ne! Co? Yes!
jsem tam jakoby na 5 a z toho 3 byly střely do trubky, která byla úplně zbytečná. No. Když já prostě z takovýhle dálky fakt nevím, jak velkou dát, aby to najelo na kopeček. No, akorátní. Akorátní prostě. Já nechci skočit dozadu samozřejmě. Ježiš, co je tohle? Jo, tak to je, to je, to je měmina. Okay. Stoj. Ne, tak teď mě to dal úplně na hovno. Nechápu. Ty vole, to snad ne. Co nechápeš? Jo, aha, už chápu. Ok, v klidu. Na kolik tam bude? Dělej, yes, na 4. Ne, to neskáče. Ne, na 4. Ne, laker, to je hrozný. Jaký laker, to byl čistý skill, co jsi tam kámo, dělal? Kámo, ty se s málem zastavil předtím. Kámo, úplně přesně jsem to dal. Už jsi stál skoro na tom rohu, vole. Tomáši, prosím, ty jsi tam zastal asi pětkrát. Takže jakoby o tom něco víš samozřejmě. To respektuju. No, podívej se, jak to tam střelil. Tohle je dobrý, kámo. Tohle je dobrý. Tak jo. A hele, už máme jenom dva od sebe rady. Tak jo. Dávej si pozor, vole. Jo, a teď který ten portál vede až dopředu, co? Jakoby vím, že to nebude... Ne! To ten, do kterého jsem se netrefil. Tak pojď. Já jsem zase měl dát plnou a neudělal jsem to, vole. Pojď, yes. Já tam mohl být na dva prostě. Yes. Yes, tohle se mi líbí, ale... Ne, tohle se mi moc líbí, kámo. To se mi poprvé tyhle stalo, že se to přestřelilo. Yes, to je ono. Okej. Okay. Pěkně. To je ono. Na 4. Na 3, pánové, já už mám stejně jako rady. Na 3 je hezký. Na 3 to musím uznat, to prostě jako... Mohlo to být 2, vole, kdybych se nevyfinesil. Takže dobrý. Já přemýšlím, kam to jako vede. Stejně to musíš obejít normálně. No musíš, no. Oh shit. Ok, tohle není zlá startovací pozice. Tak tohle je nejhorší. Tohle bylo špatný, tohle bylo zbytečný. Tak pojď. Yes, ty vole, tak já jsem to teď tak zachránil, ty vole. Jsem tam na 4. Tak, na 4. A to máš tam bude na 5. Ne, ty vole, to vypočítal. Kámo. Už jsem zjistil, kolik mám dávat, vole. Ale vypadalo to fakt jako strašidelně, jak ses tam blížil k tomu. Ale to, ještě to jelo docela rychle, popravdě. Ještě to nezastavovalo úplně. Tak co tahle z ta jáma? Bude to bait? Jo, je. No, tak to je rádera, no. Okej. Okay. Teď je otázka. Jestli si tady nepomůžu si. Jestli. Dobrý, to nebylo tak špatný. No, tak tohle je hnusný. Tak tady z toho úhlu, jestli to trefím, tak jsem největší šéf. Ty vole. Jo, aha. Ne, mě rozhodili ty... Do prčic, mě rozhodili ty kopečky, vole, já bych to dal. To ne. Ne! Aj. Já jsem to přejel. Já jsem dal malou zase. Já jsem to přejel. No nic, no, na 5, bohužel mohlo to být na 4, trošku mě to mrzí. Ty vole, já už jsem se mohl zase posouvat dopředu, vole, no. A přejedu to. Jako... Přesně ono, proč dám vždycky radši menší, vole. No. Ale dobrý, už jsem se dal. Já jsem dal menší a nedostřel jsem to tam právě, takže... Nice. Jo, takhle. Ono to jezdí docela rychle. Okej. Tak tohle se mi nevyšlo. Tak to je blbý, no. Kráso, hezky. Yes! Hej, hoši, co mám dělat? Já jsem tady staknutej. No, to jsi měl přeskočit. No nic, no. Posouváš se, Tomáši, posouváš se.
Já jsem dvakrát narazil do té blbosti. Pa, co ty jsi to dal? Ty jsi dal forfeit? Já jsem tam seknutej, to bylo to jinak nešlo. To snad ne. Ty vole. Tak kámo. Ne, čum, pokolik jsem to myslil, ten odrazový můstek. Tak kámo, tohle je nepříjemnost. Samozřejmě. Ty vole, já jsem ho projel třeba o centimetr. A teď je lepší startovací pozice, už to už je dobrý. To rozhodně. Tak jo. Ty vole, ne! Jsem tam. Mě to odrazilo zpátky. Ne, ne. Forfeit. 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 Ne, tak v žádném případě. Forfeit. V žádném případě, vole. Vlastně, jakoby ono stačí se o to vůbec neodrážet, že jo? Ono stačí já malou, jako. To forfeit. Jsem mohl udělat forfeit. Narovnou, no. Forfeit, Tomáši. No nic, no, na pět. Nedá se nic dělat, prostě. Jsou horší dny, jsou lepší dny. Přesně. Jo, Tomáš to nedá ani na pět. Tak tím pádem to je v klidu. Tak dobrý. Tím tak pádem se posouváš. To není o tolik, víš co? No jako možná. Možná to bude 6. Spíš to bude 7. Kámo, to není real. To není real, vole. Když bych měl říct, tak bude 7. Jeď, aspoň jeď! Forfeit. Jo, měl jsem rád ještě třeba čas minutu na to jenom, nebo něco, aby tady ta situace byla ještě hrozně stresující. 7, vole. 7! Kámo, tak... Já doufám, že tady bude nějaká tak moc creamy jamka prostě, že se vyfinesí Honza. A ještě budu mít šanci. Jseš takhle zákeřnej, jo, Rady? Teda, Tomáši. Já? Ty vole. Kompetitivita, ta, kompetitivita, ta. Aha. Nebo tak něco. Jo, tak to je skvělá pozice. To je naprosto výborný. Mám nějakou retardaci teď trošku. Ježišmarja! To si děláš, prdel. Co se dělá tady? To si děláš, prdel. Kámo, tak to ne. Jít pomalu jenom, kámo. Já... Tak to ne, kámo. Nebo se vyfesíš. Já jsem tam dal takovou pompu, vole. A odletěl jsem někam dopryč. A odletěl jsem zpátky úplně. Tady, ty kráso, Rady, čistě. Tady si myslím, že budeš lepší, Tomáši. Jo? Tak jo. No, tak ne. Tak ne. Tak jako ne. Mohlo to tam být. Mohlo to tam být. Mohlo. Ale není. Není. Ale kámo, čum, jako 53, 57, 105. Ale prostě už přesně, jakoby, utek si Radimu, takže to je dobrý. Jakoby, kámo, když jsem musel dát forfeit. Tak musel, mohl si čekat, jestli tě to respavne, ty jsi vždycky netrpělivý. Já jsem trpělivý, člověk. Ty se nemůžeš vůbec dotýkat té vody. Nesmíš, to je láva, vole, to není voda. Bych dal forfeit, bej tebou. No, tak nic, Tomáš, tak tady bohužel asi získáš. Ty vole, tak teď mě to nastavilo, kámo, takže tam možná dojedu reálně. Ale spíš ne. Teď si myslím, že získáš cené bodíky. To bych se netrefil, to by šlo do strany. Tak na 5 možná. Kámo, nebo třeba 7, když tam zase nedojedu. Tohle je nepříjemná situace. Yes, 5. Pětka dobrá. Pojď. Tak teď musíš dát, vole, teď musíš dát, no. Oh! Ty krása. Jakoby... Nemohl jsem si dovolit víc bodů ti poskytnout, Tomáši, omlouvám se. No, nemůžeš, no. Ještě zbývá dost jamek. Já jsem se tam vyfinesil na začátku dost. Jo. Ne. Kámo, tak v této vodě nejde skákat. Jo, kamarady. Čum. Ty vole! Kámo, tak to bylo tak těsný. Ty kráso, Rady, tak tohle to bylo fakt klač. Ty vole. Dobrý, na tři. Ty vole. Kámo, ty se strefil na první prostě. Jo, ale kámo, já jsem byl na milimetr. Jako na milimetr, seriózně. Já jsem byl taky na milimetr, ale až ten druhej, no. Aha. To nedoskočíš. Jestli bych jako mohl něco poradit. No, máš pravdu. Kvůli tady tomu skokánku, co je na začátku. Je! Yeah. Ty vole! Je! Yeah. Úplnej kripl. Já se omlouvám, doufám, že jsem ti tím nějak jakoby to nezhoršil. No tak to zhoršil. Ne! Ne, a já spadnu zase zpátky dolů. Ty vole, tak ty jsi
Já se omlouvám, Tomáši. Jakoby nebylo to cílem, jakože... Do prdele! Forfeit? Forfeit. Nebylo to cílem, teda chtěl jsem to trošku udělat, ale cíl to nebyl. Forfeit, Tomáši. Nemluv na mě vůbec. Oh, tak na šest, no škoda, já jsem tam pokazil prostě, no, bohužel. Jo, ty jsi to pokazil, no. No, jako... Chudák, vole, chudák prostě. Bohužel jsem dal na šest. Bohužel jsem dal na šest, tak až štve mě to prostě, no, ale... Kdybyš viděl, jak mažu do toho stovu, tak se tady třáslo v čem. Bohužel prostě, já no. Já jsem se nastavil na to první. A vole, už mi to brzdí a on do mě trefil a já jsem se dal 3 další šťouky, vole, abych se vůbec dostal zpátky. Ale to bylo omylem, to bylo nechtíc. Jakože, jako seriózně, nechtěl jsem, jakože nevadí mi to, že jsem to udělal, ale nechtěl jsem. To je jenom jakoby je to, co chci říct. No. Tak, ale prostě tohle z toho už je, tohle je nepříjemný, jako to je prostě nepříjemný. Kámo, vidíš to? Já jsem dal 3 strouky navíc. Já jsem mohl mít o jeden míň klidně. Je to prostě... To zlý. Jak zpívá Rytmus, život je boj. Jo. Jdeme raf. To jsou 2 věci, které bych tomu rád řekl. Dík. Co mě odrazilo? Neviditelná textura. Kámo, tam byla nějaká textura, bez tak. To mě nemohlo odrazit. Reálně. Okej. Okay. Super. A to je málo, to jsem dal málo, sakra. Nevadí, no, tak je 5. Nedá se nic, škoda, mohlo to být 4, mohlo to být 4, je to 5, ale Tomáš to dal taky na 5, takže je to v pořádku, je to v normě. Norma? To už se nedalo vyskočit, já jsem dal plnej a nedojel jsem to, takže tak jo. To už nešlo dát na jeden. Co tady máme teď za... Jo. Jo, tady jsou textury ještě jen tak mimochodem. Pojď, miluju černý díry! Miluju je! Jo! Mně se líbí ten zvuk, kámo, prostě. Že slyšíš úplný hovno, co se děje. Čum, já tady teď budu 2 minuty v tom zaseklej. Yes. Yes. Nice. Jsou i horší věci. Jsou právě. Třeba... Tak jo, na 4! Aha, na 3, nice! Tak to je dobrý, 1 pod pár. To máš takhle, jste ne, no, to byla malá, bohužel. To jakoby kouknu a vidím, prostě jsem viděl, jak jsi vypálil a já jsem viděl, že to je malá, jako. To stačilo zeptat, já bych ti řekl, že to je malá. To je malá. Jo? Malá! Rozumím tomu, Tomáši, rozumím tomu. Cítíš jakoby nějaký naštvání, nebo pocity vzteku, nebo... Nebo něco takového, Tomáši, můžu se zeptat? Že bych teď dal třeba na hole in one a Honza na 8 a já bych se podělal tím forfitem. A škoda, dal jsem malou. Samozřejmě může stát. Mohl jsem to dát na 3, bohužel to nedám na 3, protože jsem to jakoby přestřel. A teď mě někdo jakoby strefil, hádám, že schválně. Co ne, já jsem šel do jamky, kámo, to nebylo schválně vůbec. Jako nevadí mi to, že jsem to udělal. Já jsem v pohodě zpětí. Jako nevadí mi to. Jsem rád, že prostě se ukázalo... Kamerady je přede mnou! Konec dnešního golfu, díky, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, hoďte like, dejte odběr na tomhle kanále, ať dosáhneme 128 000 odběratelů a podívejte se na kanále kluku. Čau příště! Nazdar. Čus.